Tlak, tlak, Domčo, tlak! Zistoval myslím z toho prvního hráče, ne, a ne vběhnout do pětkovišť, do pět, no, do tohohle. A hlavně ten míč už musí ležet, letět jakoby. No jasně, no, když on tam jakoby... Ne, oni čekají, ať on si tam nabije. No, ale on se nenastej. On zaber, zaber to! Hoši, ty vole, kdo tam je na tom mlináři, vole. Pavle, běž! Co se vyšel? Počkej. Ale hezky jako naběhlej tam. Právě, že ale taky... Nahoru, nahoru! Do autu, Kubo!